Pavel Čmoš, před zápasem se Zlínem, 3 zápasy máš za sebou v Teplicích, zatím ani jedna výhra, takže čekání, jaké to je? Tak určitě nepříjemný, asi ten začátek jsme si všichni představovali lepší, ale tak to je, takže teď nás čeká důležitý utkání se Zlínem doma a musíme udělat všechno pro to, aby jsme to zvládli. Pokud ne, tak nebezpečně se přiblížíte dolní polovině tabulky. Ta liga je vyrovnaná, ty týmy ze spoda teď jako by bodovali, ale říkám, já si myslím, že je to hlavně o našich výkonech a když my zvládneme svoje zápasy, tak nebudeme mít žádný problém. Co během těch 3 zápasů si vypozoroval o práci jak defenzívy, tak ostatních řad? Tak každý ten zápas byl jiný, byl těžký a byly určitý pasáže, kdy nám to fungovalo a pak byly zase pasáže, kdy jsme měli problémy a i po našich chybách jsme dostali zbytečný góly, takže se na to musíme líp připravit a zvládnout to. Co bude klíčové pro zápas se Zlínem? Tak určitě vstřelit gól a hrát tak, aby jsme góla nedostali. Zlín na jaře neprožívá šťastné období, kanonýr Železník je spící, jak ty se na něj připravuješ, co o něm víš? Tak já ho znám, jsem s ním byl v Boleslavi, takže vím, že vždycky jako po nějakém takovémhle období u těch útočníků to je tak, že se to snaží prolomit, ale nemůžeme se připravit na jednoho hráče, mají novýho trenéra, takže mají taky nějaký ty výsledkový problémy, ale říkám, začíná to od 0-0 a bude jenom na nás, jak se k tomu postavíme, aby jsme to zvládli. Ty jsi na podzim nezažil ty zápasy domácí, kdy bez porážky Teplice absolvovali před domácím publikem. Jak moc důležité pro hráče je hrát doma před fanoušky, kteří fandí týmu, na který chodí? Tak nezažil, každopádně i teď z těch 3 zápasů v pocitově, když jsme hráli s tou Ostravou, tak jsem cítil z kluků, že tady doma se jim hraje dobře a že se tady cítí, jsou tady silní, takže jenom na to potřebujeme navázat. David Vaněček oslaví den před zápasem se Zlínem narozeniny. Bude to pro tebe narozeninový zápas? Tak bude to určitě narozeninový zápas, ale vlastně shodou okolností přesně před 8 lety jsem na den přesně jsem tady odehrál svůj první ligový zápas tady v Teplicích, ještě tenkrát za Plzeň a vlastně Teplice vyhráli 2-0, takže bych byl rád, kdyby to dopadlo dneska stejně. Co jsem se díval, tak v březnu ty ligové statistiky hovoří, jestli dá zatím jenom jednu branku v měsíc, kdy máš narozeniny, tak je na čase to zlomit. Tak to víš víc jak já, ale rozhodně se pokusím to zlomit, protože věřím, že tenhle domácí zápas zvládneme a že to je asi jedno, kdo dá gól, ale musíme ho zvládnout a já určitě ty góly dávat budu. Ještě zůstanu těch statistik. Zlín při posledním domácím zápase, vašem domácím zápase se Zlínem, tady prohrál 2-0 a ty si mu dal branku. Jak vzpomínáš na Zlína, na zápasy s nimi? Tak myslím, že jsem ten zápas dokonce nezačal ani od začátku a nastoupil jsem během druhé půle a tam stoper Zlína udělal obrovskou chybu a vlastně nahrál mi to na malý vápno, když jsem byl úplně sám před bránou, před brankařem, takže to už bylo takový jednoduchý a doufám, že se to povede tentokrát taky. Na co budete spoléhat proti Zlínu? Na to, že on bude vyrábět chyby, dostávat ho pod tlak? Jakou zvolíte taktiku? Rozhodně budeme dostávat pod tlak, tak budeme na domácím prostředí, to ani jinak nejde, ale musíme spoléhat hlavně sami na sebe, na to, že dokážeme si vytvořit šance a začít a vlastně odehrát celý zápas bez obdrženého gólu a určitě nějaký vstřelíme. Na vaší straně je bilance z domácích zápasů, domácí publikum, je to to, co vás požene dopředu? Byli bychom rádi, kdyby přišlo hodně diváků, protože to každému hráči pomůže. A jak si říkal, na domácím stadionu vlastně jsme ani jednou neprohráli tuhle sezonu, myslím. A i když tam bylo několik remíz, které jsme mohli teda zlomit, tak teď uděláme všechno pro to, aby jsme určitě brali všechny 3 body. Jak jste na tom psychicky? My jsme sice řekli, že doma nestrácíte body, neprohráváte, ale venku to není až tak pozitivní, navíc 3 zápasy na jaře bez výhry, tak jak je na tom psychika? Tak každý se s tím nějak asi vyrovnává po svým, určitě nejsme spokojení, nikdo v celém klubu a
jednoduchá odpověď na to bude, když vyhrajeme.